Takže zduř, tady chápři z hůdu. Dneska tady dáme dárek pro bezďáka k Vánocům. Myslím, že to fakt ocení a má tam i menší překvápko. Tak jdem za ním. Že my už jdem za bezďákem. Dobrý pane bezďák! Dobrý pane bezďák! Kurva, jaký bezďák? Já jsem říkal, vole, že jedu bezďák a ráno tě tohle tou řemenou tyčí. Fakt se omlouvám, DJ z Chatrče. Taky ty DJ z Chatrče. Máme pro tebe překvápko, máme pro tebe vánoční dárek. Ne, hoši, toho já se nemůžu dovolit. No to máš za to, že s náma natáčí. Ale hoši, jako já, teď jestli jako... nevadí, jako já mám hlad. A jenže to vůbec nevadí, je to tvůj vánoční dárek. Je to nějak do pusy nejde, jo, tak já jenom je to tvůj vánoční. No! Je to na tobě. Počkej, můžeme se ještě zeptat. Nás zajímá, jak slavíte vy Vánoce? No hele, můžeme se jít podívat do mých Chatrče, já tam mám tady výzdobení docela. Tady koukám, že už máte výzdobu tady takhle. Hele, tady mám výzdobu, tady jsem si to takhle nalomil, aby to vyselo dolů. Tady máte výzdobu. Tady mám stromeček. Tady mám stromeček, no. Ale bordel furt stejnej, nic se nezměnilo, no. A co třeba takový tradice vánoční, co děláte? Ale jako sedu si tam na tu lavičku čas, nebo na ten stůl, jako to je taková tradice. No, a jako máte někoho, s kým třeba slavíte Vánoce? No nemám. Sám. Jenom se chci zeptat, já jsem slyšel, že tamhle jak máte tu vilu, tak pořádáte vánoční večírky. Pořádám. A bude silvestrovský. A ukážete nám, jak to tam slavíte? Můžeme se tam jít podívat. Tak se tam půjdeme podívat. Tak já si tady vezmu paťůžek, ať mi ho tady nějaký čuráček neukradne. Tak můžeme jít? Že už jsme tady a tady teda bude ta silvestrovská party. Tady bude silvestrovská party. Prostě počkám, přijďte. Jo, a ještě nás zajímá, co a kde večeříš na štědrý večer? No asi, je to takový těžký pro mě hodně, protože musím večeřit takhle sám. Takže si vždycky sednu se svým rovníkem, ho vytáhnu, protože prostě mi vždycky někdo dá. Třeba a jako večeříš sám nebo s někým? Sám, dřív jsem tamhle se sousedem večeřil. No, prostě debil, no. Co se stalo mezi váma? No, prostě on byl nějaký nakalený a prostě jsme se pohádali. A prostě on je to takový postižák, jo. On si nějakou Spiderman čepici, tyhle, je mu 70 asi, jako hrozný. Myslím se, že ještě žije. Prostě tady... Tady koukám, že máš i výhled na pole, když večeříš, no, takhle, je to výhled na pole. Koukáme vánek do prdele. No. Jasný. Co víc si přát? Vánek do prdele, to je klasika. Ještě jsem slyšel, že tamhle máš nějaký vrát, to jsi taky dostal jako dárek? Brýle? No. No, tamhle mám plachtu. A mám tam ještě vedle toho Louis Vuitton brýle. Můžeme se podívat? Můžu si je podržet, jo? Jo, ale jak mi jeden z nich stál mě 50 korun za stavárny, jo? Docela ujdou. Ale sorry. Jako vypadají docela solidně. Sorry, kámo, sorry. Já jsem to chtěl otestovat. Kurva! Ne, jsi prdel? Ne. Nejsou zničení, ale zaplatíš mi pak, vole. Jo, zaplatím ti, samozřejmě. Já jsem si chtěl jenom otestovat, že jo. Debile, stál mě 50 korun za stavárny do prdele. Já jsem na večeřet, článkem do prdele. Tak se měj a čau. My už jsme u konce. Děkujeme vám za zhlédnutí tohle video. Myslím, že DJ z Chatrče má solidní jakoby předvečerní večeři. I jako, sice nemá nikoho, bydlí takhle, ale tak furt aspoň něco. Ty vole, hele, ty vole, čum! Co? Čum tamhle! Ježiš, to jsem si splet! Ty co ty brýle? Hajzle! Pojď sem! To se ti vymstí se ti to! Moje večeře! Pojď sem! Kurva, moje večeře, ne? Tu píči! Jsi nový rohlík! To se ti vymstí! Si z bezďáka takhle vystřelíme, vole, a zlomíme mu tyho brejle. Tak, vole, a má vole po srandě. Tak jdem, vole. Co je? Nic, vole, čau. Co tady děláš? Nic, čau. Co? Čau. Co jste tady dělal? Počkej, až tě uvidím ty! Hrata jeden! Pojď sem! Počkej, až tě
potkám, já tě zmlátím.